Ve 25. kole Tipsport Extraligy přivítali Bílí tygři na svém ledě Zlínské Berany a měli co napravovat. Lépe ovšem začali hosté, kteří se v 8. minutě ujali vedení. Protiútok Zlínských zakončil rychlým blafákem Pavel Kubiš. Tygři ovšem dokázali odpovědět ještě v první třetině. Radan Lenz se na levém kruhu chvíli rozmýšlel, pak ale geniálně našel zcela osamoceného Jaroslava Vlacha, který v 16. minutě dokázal srovnat skóre zápasu. Druhé dějství bylo znovu vyrovnané, ale góly stříleli pouze Berani. Nejprve ve 22. minutě prostřelil Jaroslava Pavelku dělovkou od modré Martin Novotný. O 4 minuty později pak Daniel Gazda přihrával zpoza branky Jiřímu Ondráčkovi a ten navýšil vedení hostů o 2 branky. Ve třetí části se Bílí tygři snažili ze všech sil, což přineslo kýženou branku. V 51. minutě zabojoval v útočném pásmu opuk Radan Lenz. Krásně se uvolnil a přesnou žabičkou našel Michala Birnera, který se z první nemýlil. V závěru se ještě liberečtí pokusili o hru bez brankáře, jenže Zlínu se povedlo dostat z vlastního pásma a Kubiš se po druhé futkání, tentokrát do odkryté klece, nemýlil. Liberec podlehl Zlínu 2-4. Zase se mi to nehodnotí dobře. Stál proti nám velice dobře organizovaný soupeř, který výborně bránil a v tom rozpoložení, v kterém my teďka jsme poslední dobou, tak se dostáváme do křeče, hrozně těžko se dostáváme do šancí. Když už si je vytvoříme, tak nedáme góla a lehce inkasujeme po nějakých jednoduchých chybách. Myslím si, že ten výkon už byl od nás zlepšený, opravdu bylo vidět, že jsme si zatím šli, bohužel bylo vidět, že my se na každý gól strašně nadřeme a naopak z každý maličkatý chyby gól dostaneme. Že nám chybí teď ta lehkost na hokejkách, lehkost v tom zakončení a potom dáváme teď málo gólů a bohužel potom nám jeden nebo dva chybí na to vítězství. Co může pomoct, tak je prostě jeden zápas povedený, kdy to zavřeme dozadu, nedostaneme góla, budeme dělat malé věci. Jednou, dvakrát se nám tam odrazí kotouč od nohy, malinko štěstíčka, ale jenom prostě ta práce a jeden povedený zápas, kdy se nám všechno povede a budeme mít ty správné rozhodnutí. Ta nervozita na těch hokejkách kolikrát je a třeba prostě nehrajeme s takovou lehkostí, jako po šňůře 10 vyhraných zápasech. Musíme prostě tu hru zjednodušit a doufat, že prostě, jak jsem říkal, že nějaký zápas uhrajeme a potom těma malejma věcma se dá to na sebevědomí nabalovat zpátky a já věřím, že se vlastně do té situace, kdy si budeme věřit, zpátky dostaneme.